Takže čau letičky, mé jméno je Bos a vítám vás u nového videa, taky mého prvního. A tady hrajeme Minecraft Survival, tady s Foxysem. Čauka, čauka. Tak a tady tak. A jdeme dál. Hele, asi natěžíme pár deadbushů jako na styky. Mhm. Deadbush je nejlepší věc prostě. Ale já si beru kaktusy. A tě vyprankuju. Na, prosím. Počkej, mně se to tady nějak buglo a já vidím dovnitř toho kaktusu, to je mega cool. Vidíš to taky? No, pro mě je to normální kaktus. Já tam mám díru. A jo. What? What? Počkej, já tady rozbiju tam. Co to bylo? Cože? Já si beru tu kytičku, čau. Armadillo! Juňu. Kde? Tady. U mě. Prostě je tady armadillo. Ty jsou cute. Vidím ho. Pouštíme v 5. Taky. A se na ně můžu podívat z dálky. Co to je za škvíru prostě? Ok. Počkej mě. Počkej, jak to vypadá. Vůbec jsem tě tam nechtěl zhodit, pomoc! Pomoc! Ty mě chceš zabít? Ne. Já beru tady to steky od těch deadbushů. Jo. Nicméně, rozhodně koukejte na naší sérii. Tamhle je písek. Tam jdeme. Kde? Tady u mě. Ale v naší sérii tentokrát, možná už to bude dneska, ale už nám fungují skiny, takže už se uvidíme normálně a nebude to zabugovaný snad. Takže to taky doufám. Já se tady natěžím sugarcane. Ale já si vezmu asi pár písku nastavení do výšky. Jo, vím. Ale co budeme dělat? Králíček. Tak by bylo dobré, Džuzna, podívej, koukej, co udělám. Tak by bylo dobré. Bum. Jo, vidím. Taky by bylo dobré, kdyby jsme našli normální biom. Jo, to taky. To a zase bum. Hihihi. Ale fakt bychom potřebovali normální biom. No, chtělo by to hlavně dřevo. No. Ale jako i z takovýchhle spawnů se dá dohrát Minecraft. Jo, to jo, ale jako pomalu. A těch nevím, jestli sice dohrajeme Minec, ale jo. No, to taky nevím. Možná z toho uděláme asi další sérii. Jo, taky si myslím. Že to pak někdy ukončíme dneska a že bychom z toho třeba zítra udělali další díl. Třeba. Asi. Jo. Asi. Ale chtělo by to aspoň vesnici, když už jsme takhle v poušti. Nebo prostě normální biom. Mhm. Prostě original biom. Já jdu tamhle, jdeš se mnou? Kam? Jo, tam. Tady takhle. Okay. Kamen. Ale už bude tma. Jo, už začíná být tma, no. Nicméně napište dolů do komentářů, jestli jste už viděli Minecraft film. Jo, a nejsou to spolupráce. Jo. Ani s Minecraftem, ani s nějakým kinem tady v Česku. Se žádným. No prostě nejsou to žádný spolupráce, ale napište dolů do komentů, jestli jste už viděli Minecraft film. Páč, my jsme na něm byli v kině a za nás to bylo mega dobrý. Docela jsme se pobavili a jo. Bylo to suprový. No hele, já už jako nemůžu sprintovat. No, já ještě jeden hunger bar a už taky nebudu moc. Ach jo. Ruined portal. Kde? Tady nahoře. Kde seš? Jo, ty tam budeš nahoře, tamhle. Jo, vidím ho. Tam jsou 2 ty goldy.
Já se tam postavím tím pískem. Já už skoro nemůžu taky sprintovat. No, já už nemůžu. Já už jsem u něj. Taky. Já Můžu chci tu čestku. Já se chci aspoň podívat. Ještě nic nevybírej. Hodně zlata. Já se vezmu 2 flinty, ty 2 flinty. Já se vezmu lopatu. Já asi gaťky. Ne, já se beru gačky. Ne, já. Blbý. Ne, já chci to. Vem si ty. Já bodky. nechci boty. Vem si bodky. Ne, Bodky. ne, dej mi ty kalhoty. Ne, vem si Dej mi bodky. kalhoty. Pomoc! Jo, zombík v plném to. Lopata na tebe. Dej mi ty gaťky. Lopata na tebe. Lopata na tebe. Mě zabil creeper. Vidím. No nic. Lopata na tebe. Doufám, že tě tam taky nezabijou. Ale já jsem zase na spawnu, takže... A proč je tady tak moc mobů? Protože je tma. Ale to neznamená, že se musí spawnovat tak moc. Rozbila se mi lopatka. Tak seš dead. Se mnou. Ale já tu mám hrozně moc skeletonů. Vás. Asi budeme muset přečkat noc v utrpení. Ano, bo se prostě postavíme pod zem. No, vyber si. Já asi jdu pod zem. Já se taky půjdu pod zem. Ale já nevím, kde seš ty. Já nevím, kde seš ty. Tak já se nechám zabít. Jdi na spawn. Já nevím, kde je spawn. Tak se taky nech zabít. Tak jo. Dostaň někoho A tam se kusáku. podkopeme. A docela se to seklo. Jo. Pomoc, pomoc, pomoc. Necho bejt, pavouku. Necho bejt. Ale tam jsou furt ty potičky. Pomoc. To je hodně zombíků. To je nejhorší noc ever. Pomoc. Proč ta noc je tak hrozná? Pomoc. Pomoc. Help me. Pomoc. Nějak hodně mobů, co? Moc, pomoc. Tak Au. jdou na tebe. Tak prostě s nima budeme to chodit do kolečka. A nebo se postavíme nahoru. To je utrpení. Ještě creepři. No, to se mě zabili. To bude utrpení. Ještě noc. Mně se to seklo. Tady creeper. Já jsem dead, pač jdou po mně i skeleton, já mám půl HPčka. Tak to je fakt špatný. To je nejhorší noc ever, kámo. Vidím. Ne. Prosím, pomoc už. Já jdu zkusit zabít. Pam. Ale na to si pustím F4. Tak. Pojď tam ty. My vás Já chci tu zabijeme. lopatu. Nalákáme toho creepera na ně. Tak. Já chci tu lopatku. Zem si. Můžu tu lopatku, když spadne? Jo. Ne. Nespadlo. Ale mám maso. Aspoň. Rotten flash, no. To použijeme tuhle diurnu. Jo. Tu džuznu použijem. Tuhle. Počkat, padá to. Jo, sand, to je. Ten rozhodně padá. Já už bych to ukončil a v příštím videjku asi čau. Takže tohle bude pro dnešní video vše. Doufám, že se vám líbilo. Děkuji, že jste se koukali. Takže čau.